Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Raftu s Vendou. Čus. A dneska jsme u ostrovu. Teda už jsme ho trošku vybrakovali, takže tam nic není, ale čekáme s Vendou tady hezky na slunečný den, kvůli tomu, aby jsme se mohli potápět. Jo. Venda se bude potápět tady, já se budu potápět někde tam vzadu, aby na mě nešel ten čeralok. Jak jako, aby pro tebe nešel? Já chci, aby ti taky už někdy kousnul. Ne. Jak já chci být hezky chráněná, takže si zkusíme tady něco najít. No už mě koušet, jsi až neměl legraci, ne? Jenom vlezu do té vody. Užívej si to. Nevím zase co, kopu, ale kopu. Jo, nějaký hnědej šutr, bych řekla. Já ho zabiju. A Venda chce hlavně písek, viď? Já už teď nepotřebuji vlastně nic, jsme to potřebovali nějak ten minulý díl hlavně. No tak proč teda do té vody lezu? Já nevím. Ty jsi chtěla. Dobře, tak na to jebu. Ale ne, tak můžeme brát samozřejmě scrap, ten se určitě bude hodit. Ale co je třeba, počkej, co je tohle? To je možná kopr, jo, kopr, ten by se možná Maki hodil, ten bychom možná mohli brát. Jo. To je takovej hnědej kámen. Ten asi mám. A já už musím rychle nahoru, protože už mám poslední HPčko, dobrý. Já se zasekla. Ne. dobrý. Počkej, možná ten kopr mám, počkej si, nevím jestli ho mám, je to tohle hnědý? Vypadá, prosím tě, jo, taková hnědá koule. Jo, tak ho, jo, mám kopr 2, dobrý ne. Tak super, tak já je rovnou vezmu a já je budu tady už rovnou předělávat, protože minule jsme s Maki si tady udělali takovouhle hezkou pec. Já chci, jo, pec jsme si udělali krásnou pec. Jo. A můžeš Vlaky vlastně říct, že to jsme vlastně neříkali vůbec, co jsme dělali ještě za videem, že máme už konečně sítě. Jo, dodělali jsme všechny sítě. Jako, konečně to máme. Můžeš mi říct, proč ti tady chybí? No, asi žralok útočil. Jo, dobře. Takže už máme krásné všechny sítě, takže už nepadáme. Bylo to otřesný, když tam jedna jediná chyběla a pokaždý jsme tam spadli. Jo. To bylo fakt na prd. Totálně to bylo na prd. Jo. Není tady ještě, tam by mohlo být, on je tam. Vlez do vody, Vendo. No proč já? Já chci vlíz taky do vody, ale potřebuju návnadu. Ne, vlez si tam sama. Ne, vlez tam. Ne, vlez tam, Makity. Ne, ono mě to kousne. Nekousne, běž. Ale jo, vidím písek. A tak co, když mě to kousne? Vlez tam. Tak je to tvoje vina, pokud umřu. Ok. A já chci kopat odsud. Cože chceš? Já chci kopat odsud, já jsem na skále. Ne. Nic takového Maki nefunguje. Takže bohužel. Když umřu, je to tvoje vina. Ale neumřeš, prosím tě. Už je tady, pat. Ne, nejdu tam. Lidi. Ale nekouslo mě, ale viděla jsem ho před sebou. Ne, díky. Bylo to velmi nesympatické. Nesympatické? Jo. Velmi nesympatické. Okay. Bylo mi to proti kůži. A proč jsi nezasadil ty brambory, když je sebereš? Boha. Nechtělo se mi. Jo, nechtělo se ti. Jo, jinak lidi máme krásnou zásobu všeho a Venda se o ní nestará. Já teďko třeba koukám, jak můžeme vycraftit nějaký další věci, třeba například nějaký Vine God. Aha. Ne, Vine God, ne. Vine Go. A zvedá se voda, takže jsme... Momentálně potřebujeme nějaký Vine Go, ale nevím, kde to třeba sebrat. Vine Go? Hele, nechceš Maki už konečně začít třeba sbírat právě ty semínka nebo ty věci z těch kytiček? Jo, mám. Já jsem je předtím minulým, nebo za kamerou jsem je všechny vyhodila. Já vím, že se vyhodila, ale jakože si nebudem potřebovat za chvilku jako... Jo, já se tam dostanu. Ty semínka jako asi brát jako nebudu, ale mohli bychom jako třeba sebrat aspoň ty kytky jako jo. Dobře, akorát si mi vyhodila. Já myslím, že právě radši chceš ty semínka, ne? Ne, jenom ty kytky. Dobře. Kdyby náhodou. Dobrá. Nevím, kam je sice dáme, ježiš, má už ten racek tady podělaný. Nahoru. Proč nejdu tudy, debil. Dobře. Nech tě bejt, jo? Tam nejdu. Pohodě. Všechno máme sebraný? Už tam zase bere tu. Už zase? Jo, já jsem spadla do vody. Kde to bere? Tamhle, už to urval. To je zmetek. Dobře. Tak jo, mám bílou a žlutou, mám i semínka.
Klidně ti jedny semínka zasadím sem do té nohy, boty. Jo, tak můžeš. No vidíš, už jsme našli využití pro botu. Pro botu. Pro botu, ano. No počkej, já ještě koukám. Ještě je to vlastně vážně všechno, co můžem sebrat. Žádný právě tě to kouslo. Jo, tohle to počkej. Já chci tam na ten barel. Oh, Maki, ano. My můžeme brát řasy. Oh, já vím. Já to nevěděl, já jsem to teďko sebral. A... No. Prej ty řasy... No. Můžeme dát tady do tohohle, koukej. A vypálíš je, no. A z tohoto dostaneme tu věc, kterou potřebujeme právě. Jo, tak. Takže super. Aspoň jsem přišel na novou věc, já jsem třeba nevěděl. Dobře. Tak mám ještě plavat? Jestli chceš, můžeš, a nebo bychom se pustili dál, protože akorát je to moře takové rozbouřené, takže bych možná jako plula dál. Je takový rozbouřený, že bychom mohli plavat rychleji, viď? No jasný. No, plout. Zrovna tím směrem, kterým chceme, víš. Jo, chápu. Tak já jenom rychle seberu ten seaweed, kdyby náhodou jsme ho potřebovali trošku víc, jo? Protože tady to obepluju a to už je konec. Aha. A rychle za tebou doplu, protože už to vidím, že za mnou bude určitě žralok. Nechceš být návnada? Ne, nechci být návnada. A proč ne? A vypadám se na to, že chci být návnada? Já jo. Teda ne. Vypadáš. No ne. Úplně Maki se tady hlásí, vidíte ji, ne? Jsi blbej. No co? A oni jsou to takový ty dlouhý, ne? Jo, taky ty šlahouny. A tak na tom to je přesně. Ne, žalok, tak pojď. Ale dobrý, flaknul jsem ho. Tak můžeme, Maki. Jo. Mám všechno. Dobře. Obeplul jsem celý ostrov a můžeme jít. Takže... Super. Já začínám hladovět. Vodenda vám tu kotvu? Ano, já už jsem plachtu připravila. Dobrý, je to pryč a už pomalu plujem. Jo. A já bych potřeboval nějaký jídlo. Tady máš nemáš bramboru. Já mám kokos. Jo, kokos jo. Počkej, já si vezmu nějaký dřevo k sobě. Protože zase dřevo nemám. Mám kokosku, Maki. Máš kokosku? Super. Můžeš vypalovat i tohleto? Tu řetkev? Myslím si, že jo. Zkusíme to. Můžeme to zkusit, právě, no. By mě taky zajímalo celkem, co z toho jako dostanu, ne? No, jasný. A ještě melouna si dám. To je dobrý na vodu. Tak, super. A Vendo, hlavně sbírej listí. No to listí je úplně totálně na prd, lidi, to vám řekneme, my jsme minulé tady úplně totálně sdělali všechno listí, co jsme mohli. A už nemáme ani prd. To je na ty, že jo, na... Je, teď jsem to dal do těch sítí, no na ty sítě právě, no. Jinak, navrhuji, Maki, mohli bychom si začít dělat větší grily. Ano. Protože jsme si je nějak taky už odemkli. Ano. Takže... Jakým směrem jedem? Tam tím. No tady to tím. Jo, ale kam chceš plout? No to je v podstatě asi jedno, mě to Maki jedno, protože tady nic není nikde. No právě, proto se ptám, kam chceš plout. Jdem tam. Třeba tím směrem, co plujem. Ještě to pošunu. Ok. Mně je to fakt jako asi jedno. Hele, tak vytvoříme teda větší grill. Ať můžeme na tom grillovat více věcí? Jo, můžem. Dobře. A na co všechno potřebuješ, nebo co všechno budeš potřebovat? Potřebuju listí. Tak máš 4 listy. Kde? Tady? Jo, ve velkém. Ok. Listí zbytek tam dám. Potřebuju 2 metal ingoty, ty už máme. Máme už 3. No. Ty si vezmu. Sem dám ještě tohle. Pak potřebuju dřevo. Dřeva tam máš až. Já vím, já si nějaký teďko beru. A 6 hřebíků potřebujem. Hřebíky jsou celkem taky v pohodě. Místo tohohle to vyměním. Ale počkej, z čeho že se dělají hřebíky? A ty jsi to zase nic nezasadil, boha. Václavníku. Tak, pardon. Se omlouvám. Omluva no. Se nebere. Maki, dáš ten grill potom pryč? Cože chceš dát pryč? Tenhle ten, vem to z toho a dej ho pryč celý. Jako úplně celý? Jo. Já tam dám ten větší, víš.
Tak chvilku počkej. V pohodě? Mám to. Tak a koukej. Tak mám ho schovat? Asi jo. Dobře. Šučně, jak je velký. Tím líp, počkej, tak já ti tam rovnou něco dám. Já tam dám potato. Potato? A máš jich dost? 3 tam můžem dát. O, super, tak oka. Ty pak ale daleko jednodušší, no. To teda, nemusíš furt čekat. Tak, vodu. Co bys mohli upgradenout dál? Nevím. Jak? Nevím. No, nevím. Je hrozný. Já vím. Maky, neví. Ha, líp si. Tak mohli bychom, jo, my jsme si tady ještě neudělali ani postele. No, to bychom si mohli udělat nebo i druhý patro, ale na to potřebuješ hřebíky. To je takový naprt. No tak hřebíky, ty, je, hele, tady ten zase racek prtvej. A mě to hodil Archimend za to, že jsem zabil 10 racků. Už 10? Jo. Jsem tě, kde je to maso? Jo, zase jsi nezasadil nic sem. Boha. Kam jsem jí nezasadil? No sem. Jaj, pardon. A na tamhle ostrov. Nepluli jsme vodně? Tady mám palmový semeno. Vendo? No? Tamhle je ostrov. Tak ten je hustý, tam chci. Dobře. Je, oni mu zničili hlavu, zmetci, radci. No, asi ho budeš muset za chvilku udělat. Ne? Ale jo. Zmetci, radci. Ani vodu jsi tam nedal, Ježíš Maria, ty jsi zahradník na houby. No co? Ani tady si nedal vodu. Nechte mě bej. Bože. Nechte mě bej. Hele, nový věci se teďko můžu vyzkoumat, takže jdem to vyzkoumat. Tak. Mezi těma věcma, co jsem teďko vyzkoumil, tak my máme to žralok ještě... Žralok ti žere tu. Kde? Já ho neslyším třeba. Tamhle. Já už to třeba vůbec neslyšel. Vyzkoumal jsem luk. K čemu ti je luk? Můžeš střílet na dálku. Dobře, tak se chvilku připrav kotvu. No to bychom mohli udělat tu lepší, no. Tak počkej, kde je ta lepší kotva? Tady. Potřebujeme rope, máme listí. Jo, nějaký mám. Jo, 11, tak to by možná mohlo stačit. Ukaž. Ježišmarja, hoď to. Šup. Kolik toho roupu máme? 2 potřebujeme. Co potřebujeme? 2 roupy. 2 roupy? Takže potřebuješ listí. No to mi, no jo. Bože. 2 listí, no. 2 listí, mám 1. Dej mi. Děkuji. A ještě 2 listí. A my to stejně nedáme, protože my nemáme ten metal ingot. Aha. No tak si udělej klasickou. No, uděláme klasickou. Já jsem chtěl udělat tamtu, protože abychom to nemuseli furt vytvářet nový a nový, že jo? No jasně, tak to teďka uděláme. Jo. Jo? Počkej. Jo, dobrý, mám Mám 6 listí. A mám plný inventář. 6 listí? Tak jo, Maki, přidáš nás k tomu? Jo, hned. Přišoupni nás tam. Počkej. Lopatkou. Lopatkou. Dobře, tak počkej chvilku. O, to listí tady, dej mi to. Ne! Mi řekni potom, až to mám hodit. Jo. Asi možná to mám hodit už. Jo, jako můžeš. Já okay. Blíž nepůjdu, protože jsem se zasekla. Dobře, je to hozený. Super. Ují. Ještě tak něco tady se beru, asi vypadá to, že ne, tak to uklidíme. Docela velký ostrov zase. Jo? Tak super. Má to dokonce pláž. Zajímavý. Ale nevypadá to na to, že by tady byla nějaká bedna s A máš ničím. Tady kytky, malinký, hezký. Jo, kytek je tu dost. A melouny, chceš melouny? Můžeš vzít meloun. Máš tady i listí. Vezmi to, Maki. Dobře, mám modrý kytky, mám i semínka. Jo, já teďko tady kácím. Yellow kytky mám. Maki, tady je ananas. Znáš to? Jo. Děkuju. Ára. Mám bílou kytku. Racek. Černou kytku už vzít nemůžu. Sakra. Na to už nemám inventář. Počkej, tak já vyhodím modrou kytku a mám semínka na modrou kytku, tak vezmu černou.
Dobře. Jaha, tu vzít nemůžu, asi není ještě vyrostla. Chcípak. Máme na druhé straně ještě. Palmový listy už máme 12, to je dobrý. Červenou kytku taky nechci. Tohle jsou všechny červené kytky, tady máme modrou. Ještě můžu, o, nahoru tam chci. Mě. Ty vogo, už jsem se viděla na zemi. Aha, okej. Okay. Ne, já tam chci vyskočit, já tam chci vyskočit. S rozeběhem? To taky nejde. Maky a rozeběh. To si nedokážu představit. Ha, mám černou kytku, ale já potřebuji semínka. Aha. Ale mám černou kytku. To je hlavní. Nechceš černou kytku? Ani ne. Dobře. Zase mě štve, že máme tmu. Nemám ráda tmu. No, proto bychom si mohli udělat právě ty postele. No jasný. Co ty na to? Mohli bychom, to by byl náš dnešní úkol. Zase jsme nic nezalili. Hups. Hups. A ty seš, ježiš, nechci vidět tvoji budoucí zahradu. Taky všechno splesně vědí tam. No já bych se nedivila. Tože? To není pravda. Já už nevím, kam to mám dávat. Musíme si vydat větší bedny, no. Kanapart. Trošku to rozšířit tam, jakoby, že bedny, aby byla jedna fakt na jídlo. To už mám. No, ale toho jídla mám já u sebe ještě víc. Je toho fakt strašně moc, co poslední dobou mám toho máme. Tady recepty, nechceš recepty na něco? Zatím ne, ale nechci je, protože my potom jako budeme podle nich moc něco vytvářet zase, no. Dobrý, já jsem sebral všechno dřevo a takhle. Super. A mohli bychom teda možná udělat ty větší bedny. Dobře. Kolik teda oni to stojí? Hodně. Jo, 3 skrepu, 4 roupy a jeden ten hinge. Ten hinge je úplně v klidu, to na to máme. Jeden ten metal ingot, to já vycraftím. Ale víš co, já tohle někam dám a mám spolu místo na kytku. Ty roupy, jo, počkej, toho dřeva, boha, já zase kolik. Já to dám. Proč mám to třeba tolik, Maky? Nevím. To je šílený. Buď rád. Já jsem. Ale je to šílený. Jo, já se jdu najíst. Dobrý. Dobře, kam tu další bednu? Můžem sem? Sem? Já to pak přeskládám, ale zatím to můžem dát sem. Dobře. Tak tam mám dát jídlo? Můžeš. Dobře. Tak já tam taky dám nějaký jídlo. Aha. To, co všechno mám u sebe. Tady je kokos, mango. Možná i semínka bychom mohli, co ty na to? No jasný, ale já se musím taky do toho koukat. Já tam dám možná pést ty brambory. A další 3 brambory mám tady. Je to moc. Je toho vážně moc, co tady všechno máme. Je škoda, že tady na konci nemáme jako nějaký ten tu věc, ve který můžeš jako dělat tu vodu, ale aby se to mohlo dělat jako rychlejc, nebo víš, jak to myslím. Jo, já si myslím, že tam pak něco takového bude. Oh, a my, Maky, my máme novinku, že si můžeme vytvořit lahev. Jo. Jakoby do který si budeme dávat vodu. Can be filled with lots of water, jakože opravdu hodně vody v tom může být. Takže co takový bychom s to udělali? Já si už můžu vycraftit. Ne, potřebuji na to 4 divine gody. No tak nic, no. A jo. Ale to bude jednoduché. Jo, když tak máš volnou tuhle tu bedinku. Super. Tak tam budeme dávat ty kytky. Jo. Tak počkám asi na světlo, nechceš? Vlastně, jakoby můžem, no. Tak jo. Počkáme. Tak tu máme Maky nový den. Krása. Jsi ráda. A třeba sem doplnit dřevo. Ha. Člověk tak musí dělat všechno za tebe. Kam chceš doplnit dřevo? Je tamhle. Já ani nevím, že tam chybí. Pardon. No jinak se by se ti nedělala voda, ne? A lidi, jak chci jinýho člověka. Tak já řeším tady zase pec, tak co? No dobře. Nevím, no všimli jsme si, že tady jako moc není takovej ten hezký podmorský. Když Maky, ano. On ten podmorský svět tady je, ale musíš níž. Tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu. To je moc dole. Proč je to moc dole pro tebe? Halo. To jsem já, jo? Ne, fakt jako, je to akát hrozně moc nízko, no. Tak mám tam skočit pro nějaký ten scrap? Jo.
Jedině asi to, jako nic jiného asi nepotřebujeme, si myslím. Nebo snad jo? Já myslím, že taky ne, ale ten skrep se určitě hodit bude. To je zmetek, on mě furt musí kousat, jo. Na mě to je moc hluboko. Maki, nechceš ho zaujmout nějak? O, dobře. Prosím, on mě furt kouše, já takhle nic neudělám. A kde je? Ne, on jde furt po mně, zmetek. Dobrý, teď jsem ho kousnul. Fláknul jsem ho. A jak vypadá ten skrep, to je takový to železo, že jo? Jo, jo, jo. Už jde po mně, au. O, super. Kotva. Já stejně ho nebudu moc vzít moc, protože já už to mám hrozně poničený. Maximálně ještě jedno můžu vzít. A už to nemám. Tak, dobrý. Aha. Já jsem umřel. Aha. A jsou tam ty tvoje věci, nebo spíš asi něco? Ne, dobrý. Věci nám zůstaly. Aha, chcípáku. Věci mi taky zůstaly, dobrý. Je, já jsem pod vodou. A samozřejmě už mě kousnu, seš rád? Já jsem tady vedle tebe. Mohl mě zapít. V pohodě, nezabije stejně. Tak asi můžem plout, ne? Jo, můžem. A kde je ta kotva? Tady. Jo, taky oddělil. Je já tam. Přesměruju tyhle ty... tohle. Ano. Ne, na druhou stranu, tam. A možná si trošku popupluju. Já bych to spíš viděl na... obeploutí. Takhle. Musíš teda jakoby přímo tím směrem, jakhle kudy chceš plout. Víš? No jasný. Já nevěděla, kudy chceš plout. A teďko sem. Možná blbě jsem to dal takhle? Ještě chvilku se tam mohl nechat. Teď dobrý. Paráda. Na to si dám bramboru. No, dej si bramboru. No, jo, chtěli jsme teda spaky udělat teda ještě teda ty postele. Jo, jo, jo. V dnešním díle, takže potřebujeme ty palmové listy, což bychom měli mít úplně v pohodě, dobrý. Takže to bych měl a potřebuju ty hřebíky, který teda můžu udělat ze skrepu. Takže já je vytvořím. Takhle. Raz, dva, potřebujeme jich 6. Potřebuji Maki jeden list. Jo, tak chvilku počkej, tam jsou 3. Dobře. Já jsem teda udělal jednu postel mezi tím. Tak jo, mám 3. Děkuji. A udělám ti druhou postel. A kam je dáme? Nevím. Už jste tady trošku zahlcený. Podle mě ty postele potom můžeme jakoby dát někam jinam, jako můžeme si je předat. No v podstatě, hele, já tě můžu dát sem vedle sebe. Koukej. Dobře, tak přesně budeme chodit. No, už to nevadí. Jo, nevadí. Jsem tě. Můžeme být rádi, že vůbec můžeme ležet. Je, Rostomilej. Tak takhle můžete ležet, lidi. Hustý. Pacient ty pracku podělanej. Konec? Ok, lidi, tady to asi ukončíme s Vendou a další díl bude u Vendy. A poplujeme dál a možná bychom to mohli Vendo rozšířit. Materiál na to už máme. Jo, já bych příště klidně udělal to další patro, ne? Chceš, abych to ještě rozšířila do šířky? To můžeme taky. Jo, ok, tak uvidíme se dalšího videjka, nebo dílu, který bude u Vendy, takže se mějte krásně a čus. Čus.